Tak vítam vás pri druhej časti rozhovoru s Adamom Mojnárom. V prvej sme si prešli nejaké všeobecné veci a teraz pôjdeme konkrétnejšie do hĺbky, ako si ten dom nájsť, v akých lokalitách. Tak poďme rovno na to, Adame. Tak v akých lokalitách tom Anglicku je dobré kúpiť tú investičnú nehnuteľnosť, alebo v akých lokalitách ty hľadaš tým klientom? Já jsem chtěl ještě pozdravit diváky na druhou část našeho rozhovoru a díky za pozvání do druhé kapitoly našeho natáčení. O jaké lokality prvně bych řekl, že nejde. Nejde o celý jih Anglie a nejde o Londýn, který je samozřejmě součástí té jižní části Anglie. Proč? Protože to je oblast, která je obecně velmi drahá a ti lidi už prostě tam na to nemají, takže ten růst tam není takový zajímavý a ty nájmy nejsou tak vysoko. Spíš bych řekl, že to je oblast celá vlastně, která připomíná takovou Prahu nebo Bratislavu. Ceny vysoko, nájmy vůbec to jako nedostihly, yield jsme někde na 2%, 3% maximálně, ta návratnost té investice a prostě není to tam tak zajímavé, je tam prostě draho. Další oblast, kde se teda nepohybujeme, tak je Skotsko. Skotsko z toho důvodu, ačkoliv je to krásná země, mně se strašně líbí, moc rád bych tam byl, investoval s klientama, ale Skotsko je prostě země, kde ta vláda je naladěna tak hodně levicově a oni tam omezují ty investory jako hodně. To znamená, že oni ti jako investorovi diktujou, jaký nájem si můžeš od klienta vzít, od nájemníka. Jak často můžeš měnit ten nájem, nebo nemůžeš spíše. Jo? Do Anglie se dostalo tady tohle taky, ale není to tak omezené. V tom Skotsku ti řeknou, že ti zmrazí nájem na nějakou dobu, že můžeš zvednout jenom o nějaké procento ten nájem. Strašně je to v kleštích ten investor a ti lidi tam prodávají a radši investují v té Anglii. Takže jih Anglie ne, Londýn ne, Skotsko ne, Wales je fajn, Irsko taky ne, protože o tom nic nevím. Jo? Jak Republika Irská, tak Severní Irsko vůbec. Takže proto Anglie. Co nám teďka zbylo, tak se dostáváme okolo Birminghamu, tam je to taky ještě pořád drahé, ale když jdeme výše, tak to dává větší smysl. Výše už máme Manchester už nějakých, 7, 8, možná 10 let po sobě je na vrchních příčkách v růstu cen nemovitostí. A ještě pořád nějakou dobu asi bude, ale už to slábne. Takže Manchester se za chvíličku dostane tam, kde je dneska ten jih té Anglie. Pak máme hned vedle Liverpool, kde seš za 35 minut autem. Je to město, které je velmi zajímavé, je velmi podceňované, ačkoliv je to globální město, Beatles, hudba, univerzity, 2 skvělé fotbalové týmy. Ti, co fandí Manchesteru, by asi se mnou úplně nesouhlasili, ale je to prostě tak. Takže Liverpool je skvělý na investici, samozřejmě záleží, kde přesně. A potom máme tady další oblast, která je relativně levná. Pro člověka z Londýna je extrémně levná. A to je Newcastle a okolí. Opět, je to lokalita, která je to největší nějaká aglomerace nejdál od hlavního města v Anglii. A jak už to bývá, je to v každém státě, nejvíce rostou ty ceny v tom centru, v tom hlavním městě. Potom se to dostává dominovým efektem, ten růst dál a dál. Jak se říká, čím dále seš od hlavního města, tím více se na tebe kašle. A ono to tak opravdu je. Ale ty peníze se tam nakonec dostanou, ty investice, to zlepšení té infrastruktury a pak to sebou přitáhne zaměstnavatele a vyhoupne to ceny nemovitostí nahoru. A zkvalitní to i toho nájemníka. Takže a to je vlastně dneska Newcastle. Newcastle je oblast taky stovky tisíc obyvatel, hned vedle Sunderland, kde metro spojí vlastně 2 města, které hned s sebou spolu sousedí. A to je taky výborná lokalita. Takže tam se pohybujeme taky. Proč teda ten Liverpool, už jsem zmínil, navíc tam sídlí vlastně mý kolegové, s kterými máme správcovskou firmu. A proč ten Newcastle? Protože ty ceny jsou opravdu velmi, a to okolí, protože ceny jsou opravdu nízko a dá se tam koupit za rozumné peníze velmi kvalitní investice. Kdybychom šli jinde, samozřejmě můžeme jít třeba i do Leedsu, můžeme jít do Crewe,
Nottinghamu, kde ty ceny nejsou ještě tak vysoké. Derby je skvělá lokalita. Ale já bych řekl, pojďme prvně vyzobat ten Liverpool, kde jsme na domácí půdě a dneska už jsme na domácí půdě i v tom okolí toho Newcastle, protože tam mají naši klienti nemovitosti. Až tam to nebude dávat smysl, nebo bude trh přehrátý, nebo cokoliv, pojďme se pohybovat jinde. Takže takhle, co se lokalit týče. Dobre, takže lokality máme. No a poďme takže možno tak, aby vedeli poslucháči a diváci si rozobrať, že celý ten proces od teda keď ťa oslovia, dajú si s tebou nejakú konzultáciu, hej, predpokladám, vysvetlíš im základné veci a povedia, dobre, chceme ísť do tej kúpy. Tak ako to prebieha hneď od začiatku a... Když se ke mně dostane vlastně potenciální zákazník, tak si dáme Zoom. Jdeme přes Zoom meeting, tam klienta vyspovídám, proč investuje, co zatím vidí, jaké jsou jeho motivace a hlavně očekávání. A tam se vlastně ukazuje, že možná 30% těch lidí vlastně si řekneme, že to nedává smysl ani z jedné, ani z druhé strany, nebo z jedné, nebo z druhé. Takže ten zbytek potom jde do dalšího jakoby kola, nemám na to žádné listy, žádné nic takového, nevedu si seznamy, ale je to pomyslné druhé kolo, kde klient si řekne, fajn, buď to se začnu dívat po vašem webu adamvojnář.cz a vyhledávat tam, čekat na tu investici, a nebo jsem teďka v situaci, což je tak 30%, možná až 50% mých klientů, kdy mají teďka nemovitost doma, kterou chtějí prodat. A takže vlastně oni čekají, já čekám na ně, oni čekají na mě a čeká se na to, až ta nemovitost bude prodaná, peníze až budou na účtě a pouštíme se do spolupráce. Může trvat i rok v pohodě. Jak začíná spolupráce? Každého klienta vždycky připravím na to, že AML je něco, o čem se u nás jako moc nemluví, moc se to u nás neřeší, ale už by jako mělo, a pokud jde o nákup třeba investičního nebo jakéhokoliv bytu za, já nevím, stovky tisíc eur třeba u nás nebo u vás, vsadím si, že tady AML jako probíhá. Len, ja by som možno len aby niekto, keď nevie, čo to je AML, tak to je Anti-Money Laundering, takže je to vlastne, ja neviem, opatrenia proti praniu špinavých peňazí. Správně. Jak se říká, skrz stromy nevidím les. Jsem v tom zabředlý tak, že mi si ty slova nikdy neuvědomuji. Ano, anti-money laundering a odkud ty peníze pocházejí, je pro Brity velmi, velmi důležité vědět, protože v historii přes nemovitosti v Anglii se pralo jako dost peněz z celého světa. My si musíme uvědomit, že Británie je pořád země, která je velmi globální, má globální dosah a takovou přitažlivost magickou možná až globálně. Takže tam jsou různé druhy lidí, investorů, kteří tam investují. A není to vlastně homogenní společnost, třeba jako je u nás, když pominu velká města, centra velkých měst. Takže anti-money laundering, velmi důležitá věc. Investor musí být připravený na to, že ukáže výpisy z účtu za 6 měsíců právníkovi. A já je musím vidět taky. Musím vidět, s kým mluvím, vidět občanský průkaz, cestovní pás, nebo pokud není cestovní pás, tak třeba řidičský průkaz, nebo nějaký výpis třeba ještě potvrzující adresu, třeba výpis za plyn, za elektřinu, za něco takového. Proč? Protože já jsem regulovaný taky britským úřadem, mám na to vlastně složený zkoušku, certifikát a jsem na začátku toho celého procesu, toho anti-money launderingu. Když já to pustím dále, vidím výpisy z účtu, vidím všecko, mám to seřazené, všecko vypadá v pořádku, tak vlastně investor, když si vybere nemovitost, tak já to předávám protistraně, to znamená našemu právníkovi a samozřejmě to musí vidět tyhle věci i agent prodávajícího, realitka, developer, kdokoliv tady z těchto, kdo tu nemovitost prodává, protože oni jsou ve stejné situaci jako já nebo právník, taky jsou regulovaní tím úřadem a berou za to zodpovědnost. A v momentě, kdy na účtě je nějaká transakce, tam lítají třeba desítky tisíc eur, stovky tisíc korun, jo, prostě vklady, cash, výběry, cash, tak to jako je velký problém. To se těžko vysvětluje a právník by chtěl vidět, kam ty peníze putují potom, což je jako velmi blbě dokazatelné. A nebo odkud přišli.
Pokud je to třeba podloženo nějakou kupní smlouvou, prodal jsem nemovitost, tady je kupní smlouva, je přeložená, právník vidí částku, která na ten účet přišla, je spokojený, v pořádku, jde se dál. Tady nejde o to někoho nachytat, tady jde o to, že ten právník se v tom musí prostě vyznat a on si to musí potom obstát před nějakým vnitřním auditem. Kdyby přišel auditor a šel přes ten výpis účtu, třeba tvůj, a teď tam uvidí nějaké nesrovnalosti a ten právník nemá poznamenané, že se na to ptal a co to vlastně znamená, má velký průser ten právník. Takže oni tomu musí taky rozumět. Čiže ak to chápem správne, tak vlastne keď idem kupovať teda tú nehnuteľnosť vo Veľkej Británii, tak tie peniaze, ktoré môžem mať, ja neviem, z hypotéky, z predaja nehnuteľnosti, z dedičstva, ale musím ich vedieť zdokladovať, keď v podstate mi nejaká tá čiastka príde na účet, tak nemôže to byť nejaký vklad v hotovosti a poviem, že ja neviem, našiel som ich na púde, hej, poviem u vás, hej, tak, že treba mať doklad o tom, odkiaľ tie peniaze pochádzajú a potom, keď to je, tak je to v poriadku. Přesně tak. Často dochází k darům v rodině, úplně běžná věc. To znamená, že když já dostanu třeba od rodičů bych dostal peníze nebo část na nákup té nemovitosti, není to vůbec nic neobvyklého, tak oni mi musí dát, nebo my musíme si podepsat darovací smlouvu. Opět, velmi jednoduchá věc, ChatGPT, pár vteřin, tuk, hotové. Přeložit do angličtiny, nebo už si to vyjet v angličtině, ideálně podepsat to před notářem, super, to bohatě stačí. Ale oni musí taky vlastně tím mý rodiče ukázat ten výpis toho účtu. Jo? Na to už se právě zapomíná. Protože to by bylo jako na to prání velmi jednoduché. Dát rodičům cash, dejte mi to a už se právník nebude starat. Jo? Není to tak. Tam opravdu těch 6 měsíců se musí vidět, ty peníze musí být vystopované, odkud přišly. Pokud jde o prodej nemovitosti, mám kupní smlouvu, prodal jsem tu nemovitost včera, nemovitost je prodána včera, kupní smlouva s včerejším datem, je to v pořádku, ten právník nechce vidět potom kupujícím, kde ty peníze vzal, to už ho nezajímá, protože to prohlédl jiný právník, tomu prostě věří. Nejsme země, které by Británie nevěřila. My jsme jedna z těch velmi důvěryhodných zemí, s kterou je bezpečné obchodovat. Takže to je fajn. Další fáze toho obchodu je složení zálohy. Někde se skládá záloha u nějakého typu nemovitosti třeba 5000 liber, někde se skládá nic, 0. Začne probíhat ten obchod. Jo? Začne probíhat ten obchod, to znamená, že na naší straně máme našeho právníka, na straně prodávajícího je další právník. Takhle probíhá třeba 90% obchodu s nemovitostmi v Británii. Jsou 2 právníci na každé straně a oni mezi sebou si začínají teďka vyměňovat informace. Informace ve stylu je třeba 70 otázek a náš právník musí mít všechny odpovědi. A jde o to, od vybavení nemovitosti, kdy byla koupena, samozřejmě za kolik, co nájemník, v jakém stavu je nájemní smlouva, kotel, prostě všechny další věci musí být zodpovězeny a on musí být s tím spokojený, ten náš právník. A tohleto dotazování trvá třeba i půl roku. Protože kdyby ty informace všechny byly připravené, tak to je věc na 2 hodiny, ale nejsou. Samozřejmě i ten prodávající o té nemovitosti neví první, poslední, ještě když jde o investiční a v životě tam třeba nebyl, to je běžná věc. Takže i ten jeho právník musí od toho prodávajícího získávat tyhle informace, teď záleží, ten žije někde jinde, ten je na druhé straně někde Anglie, nedej bože, žije v zahraničí, neodpovídá na telefony, takže ten proces se jednoduše prostě protáhne na půl roku, někdy i díl. Nejrychlejší převod jsem měl za necelé 2 měsíce, ten nejdelší trval 10 měsíců. A to právě díky té komunikaci těch lidí mezi sebou. Takže je tady to dotazování právníků mezi sebou a to se bavíme, že tam není ještě hypotéka, není do toho, nevkročuje banka vůbec. A na konci toho celého dotazování je potom, co se jmenuje searches, což je vyhledávání místní samosprávy, místního úřadu v té dané lokalitě, jaká je kanalizace, přípojky, elektřina, plyn, nějaké územní plánování, silnice, neplánuje se tam dálnice, parkoviště, jestli tam nejsou nějaká věcná břemena, se zajišťuje. Všecko dělá právník, za to se potom připlácí ještě tomu úřadu, tuším, to stojí kolem 350 liber, si za to úřad vezme. A tohle je vlastně nad tu částku ještě, co se platí právníkovi.
Úřad má na to většinou 30 dní. Některé úřady to dodají do 2 týdnů, některé do 2 měsíců, když mají 30 dní. Takže na konci toho celého procesu je potom podpis smluv, takzvaně exchange of contracts. Už je závazné. Do té doby to jako není závazné. Jo? A my jsme zvykli tady u nás podepsat rezervační smlouvu, kde se složí třeba 5% záloha a ta je nevratná. Tohle v Británii moc neuvidíš. Jo? Takže tam vlastně je i průser, je to i průser v tom, ti, co jsou odpůrci těchto smluv, tak já musím říct vlastní zkušenosti, že to je dobrá věc. Samozřejmě ten makléř musí být motivovaný k tomu, že ten obchod chce dokončit, všichni musí prostě hrát podle těch karet a tak dále a tak dále. Ale jinak je to dobrá věc, protože všichni, co jsou v tom obchodě, tak jsou motivováni ho dokončit a ideálně co nejrychleji. Když to ta Británie v tomhle je taková ospala. A ještě ta právní kancelář funguje trošku jako korporát. My jsme zvykli na právníka, který je OSVČ, dělá sám na sebe a to, co si urve z té transakce, to je jeho, takže těch transakcí chce mít co nejvíc, nejrychleji je dokončit, ať může třeba na dovolenou nabalit 2krát ročně. Tam to takhle není. Tam ten právník dostává svoji mzdu, tak samo realitní makléř, samozřejmě nějakou odměnu taky dostává, ale jinak je to jeho mzda. A není za to moc dobře placený. Takže i tak pak vypadá ten servis, bohužel. To není ani tak dostatočně motivovaný, aby to robil rychlo. Není rychlý, přesně. Takže to je potom na nás, na mě, na kolegyni, na kolegovi, kteří pomáháme s tím celým převodem té nemovitosti. Stojíme nad tím, máme termíny, připomínky, co několik dní, píšem právníkovi. Nesmíme kontaktovat právníka prodávajícího. To je střet zájmu a to nás jako hodně rychle vyprovodí. To ne, to se nesmí, to je ze zákona. Takže my můžeme skrz našeho právníka komunikovat, skrz agenta prodávajícího a tyhle lidi tlačit. Kde jsou odpovědi? Potřebujeme to. Musíme něco dodat. Máte od nás všechno a pořád být s těma lidma v kontaktu. Třeba i půl roku, prostě opravdu 2krát týdně. Jo? Takže na tohle naši nos taky není zvyklý. Jo? My jsme zvyklí na to, že jednou někde zavoláme, máme odpovědi a věci se hýbou. Jo? Možná si za měsíc vzpomeneme, už to je hotové, tady máme výpis katastru. Jo? Takže tam vůbec, tam to takhle neprobíhá. Takže ten proces je takový náročný právě na tu komunikaci, proto jsem ji na začátku v minulé epizodě zmínil, že je důležité vědět, jak komunikuje správce, protože tohle hraje zásadní roli potom, ještě zvlášť na dálku. V momentě, kdy ten proces se dokončí, jsme u Exchange of Contracts, to znamená, já získám takzvané TR1 smlouvu, to znamená, to je pokyn, který právník posílá na katastr, pokyn k tomu přepisu té nemovitosti na katastru a podepisuje se kontrakt. Kontrakt my známe jako kupní smlouvu, ta je víceméně daná, nějaký základ je prostě daný tou asociací advokátní v Británii. Takže jako pokud to není přímo od developera, tak ta smlouva vypadá plus minus pořád stejně. Takže tohle se podepisuje, nemusí se kvůli tomu nikam jezdit. Nelítá se do Anglie ani jedno, není nutné. Pokud jde o prohlídku nemovitosti, můj tým ji prohlídne. To jsem se chcel aj spýtať, že či robíte nějakou inšpekciu, ale Děláme to, je tam FaceTime, projdeme s klientem, ukazuje se, trvá běžně 3/4 hodinu, není problém. Jo, klient ví, co kupuje, je tam kolega David, který má zkušenosti se stavbami tam a dokáže odhalit kupu prostě nesrovnalosti přímo na místě. I tam se nám stalo, hele, my do toho prostě nejdeme. Jo, i to se stalo, odřekli jsme, nemovitost byla špatná, šli jsme na další, byla fajn, koupilo se, super. Takže tohle probíhá určitě. Klient vůbec nemusí opustit domov, gauč v podstatě a může si koupit nemovitost v Anglii. A zpátky k tomu. Exchange of Contracts, převádí se peníze do advokátní úschovy na nákup té nemovitosti a dochází ke stanovení data toho převodu. To znamená, že všechny strany se musí domluvit na určitém datu, třeba týden později, a ten se potom vpíše do smluv. Musí být vlastně ve všech smlouvách stejný datum, ty smlouvy se pak zkompletují, jsou ve 2 vyhotoveních, jedno podepisuješ ty jako kupující, druhou sadu smluv prodávající, ty se pak scvaknou a svážou dohromady, takže takhle se to udělá, aby se nemuselo nikde lítat a být v jedné kanceláři na jednom místě. V momentě, kdy je nemovitost přepsaná, tak my nabíháme jakožto správci, přebíráme klíče, opět, pokud nejde o asistované bydlení nebo studentské bydlení. Přebíráme klíče a mezi tím už my zajišťujeme nájemníka, pokud tam není.
tak ať je to domluvené co nejrychleji, když ta nemovitost je přepsaná a je ve stavu, kdy je hned obyvatelná, tak ať tam je co nejrychleji ten nájemník. V některých případech komunikujeme s místními úřady, protože ty vždycky ví o lidech, kteří potřebují pomoc s bydlením, a úřad jim dává peníze na to bydlení, takže i od úřadu můžeme mít člověka a investor dostává přímo od úřadu peníze na svůj účet. Tuším, že takhle to má. Tak to mám aj ja. Nebo my scháníme na volném trhu toho nájemníka, tam už to je trošku složitější, protože my do poslední fáze nemáme přístup a tím pádem ten nájemník tu nemovitost nevidí. Nemůžeme udělat den otevřených dveří a najít nájemníka 100% ještě před dokončení toho převodu. Ale už můžeme udělat inzerát, svolat tam ty lidi na nějaký datum, takže nějaká časová úspora tam je. Teďka, v té částce té nemovitosti už je i ta daň z nabytí. Třeba částky u mě na webu, které jsou v PDF-ku, tak jsou konečné. V tom je moje odměna za právníka a jsou ve výpočtech taky daně z nabytí a ve výpočtech jsou taky, je to poníženo tento cash flow o správce. Jo, nějakých 12% z toho hrubého nájmu se bere. Právník má, tuším, teď to je 14 nebo 30 dní, si nejsem jistý, na to, aby odvedl tu daň z nabytí tomu místnímu úřadu, finančnímu úřadu. Ale o to se stará on, to klient vůbec nemusí nic dělat. Takže v momentě, kdy tohle se udělá, zažádá se o přepis na katastru, ale my už máme klíčky, nebo když jde o nějakou jinou stavbu, pomyslně klíčky a investor už získává peníze od toho dne 1, když ta nemovitost je obsazená, kdy se udělá převod, co je v těch smlouvách. Pak zhruba dalších 6 měsíců trvá, než se to přepíše na katastru. Už jsme měli převod, který trval 10 měsíců, než se to přepsalo na katastru. Takhle prostě funguje britský systém. U nás je to zpravidla 21 dní. Když se 22. den nic nestane na katastru, lidi jsou u nás strašne nervózní. U nás je to 30, hej, na Slovensku, ale toto bola tiež jedna z vecí, ktorá, keď som teda ten dom v Anglicku kupoval, tak ktorá bola, som mal z toho strach, hej, že v podstate nájom mi už chodil, kúpne zmluvy boli podpísané, kúpna cena uhradená, nájom chodil, ale v podstate na katastri som ešte stále nebol a tiež to trvalo, myslím, že nejakých 5 mesiacov. Takže myslím, že v októbri sme to nejako podpisovali a nejaký január, február, myslím, že nejakých 5 mesiacov to trvalo, kým teda ten zápis na katastri prebehol. Jo, takže zhruba plus minus 6 měsíců to opravdu trvá. A mezi tím ale, jak říkáš, už nájem může chodit, nemovitost je plně přístupná tím majitelem. Co dneska se stává, že mě kontaktují klienti, kteří uvažují nad takovou trošku neobvyklou investicí, ale úplně to chápu, vzhledem k tomu, co se děje za hranicema slovenskýma, na Ukrajině a tak dále. I u nás z toho mají lidi obavy. Takže kupují nemovitost v Anglii jako plán B, ale musí to splňovat ty investiční všechny parametry. Už se tak ale netlačí na to, aby to ROI, ta ROIka, ta návratnost investice byla co nejvyšší. Už aby byla nějaká, aby to dávalo smysl, třeba 5-6%, ale aby ta lokalita byla už přijatelnější, protože ten člověk se tam vidí, že tam někdy může skončit se svojí rodinou. Takže aby bylo po ruce všechno, co je třeba nějaká univerzita, školy, školky, veškerá samospráva, silnice kvalitní, kde se člověk dostane na dálnici rychle na letiště a podobně. Takže takoví klienti se dneska na mě obrací a kupují tu investici, ne, že by tam jako to brali jako apartmány, kde budou trávit léto, jak třeba někde ve Španělsku, to ne, ale třeba za x roku, že se tam třeba vidí, že tam můžou někdy bydlet. A nebo nemusí vůbec. A po celou dobu to musí fungovat jako prostě investice. Takže potom přichází teda ta správa nemovitosti, my přebíráme, je tam nájemník, podepisuje se nájemní smlouva, udělá se celý štus všech papírů, který je nutný udělat, protože ten trh je velmi regulovaný v Británii a nájemník musí být poučený o spoustě věcí, o tom, co se děje s jeho kaucí. Ohledně kauce musí být speciální účet zřízený, který je zprostředkován buď to DPSkem, Deposit Protection Scheme, nebo jednou dalších společností, kde jsou vklady pojištěné a investor to nesmí mít na svém účtu. Protože když se stane, že do 30 dní, jakožto majitel nemovitosti, máš peníze,
od nájemníka vratnou kauci a ty ji máš furt na účtě, tak ten nájemník tě může udat. Ten soud je tak rychlý, že tam se nad ničím ani neuvažuje a ty budeš platit minimálně 6 měsíců nájmu tomu nájemníkovi jako odškodné. Jo? Takže jako tam je třeba si dát bacha na spoustu takových maličkých věcí, certifikát na kotel a tak dále a tak dále. Proto i se nevyplatí třeba mít jednu nemovitost, kterou má jeden člověk a sám si ji spravuje. Tak jak je třeba u nás zvykem. Mám jednu nebo dvě, o to se starám, mám svoje zaměstnání, povolání, biznis, cokoliv a o to se starám a nemusím vlastně sledovat moc těch regulí a tak dále, protože se nic moc nemění. Tam si změnilo v posledních 10 letech strašně moc věcí v Británii, takže je fajn mít na to profesionálního správce, jehož vlastně veškerou činností je všechno to sledovat a dávat dohromady všechny tyhle věci. Takže takhle ohledně toho nákupu, jestli jsem vysvětlil. Vysvetlil si, ešte som sa chcel vrátiť k tej dani z nadobudnutia alebo z kúpy tej nehnuteľnosti, bo tam myslím, že sú dve sadzby. Hej, že keď nevlastníš nikde na svete nejakú nehnuteľnosť a keď vlastníš. Môžeš mi k tomu niečo povedať? Když vlastním nemovitost, platím 7% daň z nabití a to je základ. Jo? Když nevlastním nemovitost jinde na světě, třeba může být napsaná jenom na moje jméno, ale já nevím, manželka, přítelkyně, někdo z mojí rodiny nebo zletilé dítě nemá nemovitost, není psaný na katastru, tak můžu tu nemovitost napsat na něho nebo na ní v Anglii. A tím pádem ta daň z nabití je 2%. Nebo začínám 2%. Do 40 000 liber hodnoty nemovitostí daň z nabití je 0. Hned 40 a 1 libra, tak už se platí ty 2 nebo 7%. A to je do 125 000 liber. Od 125 navrch je zase další zdanění a ano, už to potom začíná skákat. Jako je to velmi pomalu, pozvolný ten nárůst, ale dejme tomu, že nemovitost za 180 000 liber, tam bude třeba daň 7,4 nebo 7,5%. Jo? Na to je přímo kalkulačka na HM Revenue, tam se to dá vypočítat úplně přesně na libru. Takže vím dopředu. Takže my hledáme nemovitosti, které jsou většinou v té cenové kategorii, já nevím, ten Liverpool třeba 80, 90, 100 000 liber, Newcastle okolo, teď jsme udělali převod za 50, jo, ale to byla spíš výjimka, většinou se točíme kolem těch 70 až 100 000, 125 moc nepřecházíme, jenom pokud jde o to asistované bydlení, ale to je úplně zase něco jiného. Takže většinou tam se pohybujeme, takže 2 nebo 5%. Já jsem si všiml jedné věci. Teď pozorný posluchač si řekne, já budu kupovat nemovitosti do 40 000 liber. Není to dobrý nápad. Proč? Protože když je to extrémně levné, což na Brity je extrémně levné, 40 000 liber, tak většinou to může mít nějaký problém, proč to tak je. Jo, je to velmi levné. To znamená nekvalitní nájemník, nekvalitní nemovitost, velmi špatná lokalita může být. Pokud jde o studentský apartmán, tam se dostaneme pod 40 a taky převod jsem dokončil zhruba 3 měsíce nazpět. Všechno bylo v pořádku, ale všiml jsem si jedné věci. Jeden můj klient ve stejné budově kupoval apartmán za 38 000 liber a druhý za 42. Trošku jiný apartmán, dispozice lehce jiná, ta cena jako byla opodstatněna. Jeden platil 7% daň z nabití a druhý 0. Jo, tak si řekne, že to nemůže vycházet ty čísla. Vycházely úplně krásně, řekl bych na pár desetin téměř stejně ta návratnost investice. Proč? Protože ten levný apartmán, on mohl třeba stát klidně i míň, jo, ale ten prodávající, on ví, že ten kupující nebude platit žádnou daň z nabití. Takže on to se snaží co nejvíc dostat tu cenu. Jo, když to ten, co už ví, že ten druhý to bude platit, tak zase to postaví ten deal, celou tu kalkulaci tak, a to tomu kupujícímu dává smysl, protože by to nikdo nekoupil. Takže tímhle si člověk až tak nepomůže. Jo? 39 versus 41. Takže jako to je taková jenom taková zajímavost ohledně té daně z nabití. No. Dajú sa tam nájsť také, že akože zaujímavé, čo sa týka, ja neviem, cien. U nás teraz napríklad v Žiline stojí taký nejaký kompletne zrekonštruovaný byt v dobrej lokalite okolo 160 000 eur. Hej? Trojizbové možno až niekde okolo 180, štvorizbové okolo 200. Dá sa nájsť nejaká taká investícia do, ja neviem, okolo 80 000 eur, do 100 000 eur? Je to možné? Aj že s nejakým...
Určitě je. Pokud se ale bavíme o novostavbě, tak v této cenové kategorii určitě ne. Pokud jde o zrekonstruovaný nějaký byt nebo řadový dům, tak určitě dá. Třeba teďka klient, který si sám dokonce vyhledává nemovitost a po nás jenom chce, ať mu ji zobchodujeme, tak mi včera poslal inzerát, který vypadá hodně pěkně. Je to zrekonstruovaná nemovitost, krásná koupelna, kuchyně a ta cenovka je 80 000 liber. Takže tam se do stovky těžko sice vlezeme, ale možná budeme jen tak přece jenom v těch eurech, protože je tam ta daň z nabití, právní výlohy a tak dále. Takže jako dá se, ale už musíme vyhledávat opravdu v lokalitách, třeba jako je ten Newcastle a to okolí a už jinam bych nešel, už to bude jako problém cokoliv najít zrekonstruovaného do 100 000 liber, eur. Hej. No dobre, a aby tí diváci nemali, alebo poslucháči, že je to teda len taký nejaký, možno, že si spomenú dosť takých problémov, hej, tak teraz povedz mi, že čo je to tá výhoda toho, že by to ten človek mal urobiť, hej, alebo kúpiť tú nehnuteľnosť. Jo, já mluvím hodně právě s právníkama, s lidma z banky třeba, nebo z bank, hypotéčního poradceva, takže my hodně probíráme i mezi sebou v týmu ty rizika, takže já jsem hodně jako na ty rizika. Samozřejmě ty rizika je dobré o nich vědět, ale není to, že každý den se jako věci pokazí a já nevím co a všechno je na houby, to vůbec. Já investuju v Británii z toho důvodu, protože tam vidím ten potenciál, vidím tam to, že ten trh je stabilní, vidím tam to, že jsem mimo tady ten náš systém, ne, že by bylo na něm něco jako vyloženě špatného, to ne, i v Česku máme nemovitosti, ale je fajn být někde, kde se člověk cítí, já nevím, jak bych to řekl, vím, že tam je ten potenciál, že to je globální město třeba, kde investuju, globální země, mezinárodně rozpoznatelná a tak dále. Ceny tam nejsou úplně na, já nevím, tak vysoko třeba jako u nás, kde už x roku lidi říkají, že to už jako neúnosné, kam dál můžeme jít. A já jenom říkám jednu věc, tady jako u nás je fajn samozřejmě mít nějakou investici, to jako vůbec nic proti tomu. Ale kam se to bude ubírat, je jenom jeden směr. A ten bude dřív nebo později tu Británii připomínat. Jo? Tím směrem to prostě půjde. Víc a víc států je víc hladových prostě po penězích, byl tady covid, hodně věcí se platilo, lidem se vyplácely peníze, každý stát je prostě víc a víc lačný po daních, takže dřív nebo později se to bude jako ještě hodně měnit to daňové hledisko u nás a tak dále. Takže já tam vidím jako to rozložení toho portfolia jako super věc. Taky to, že to mám v zemi, která opravdu má snad nejdýl nějakou novodobou demokracii tady u nás v Evropě. Jsou země třeba, kde demokracie nebo kde ten stát existuje jenom pár desetiletí a lidi tam investují, což jako beru jako za třeba osobně jako obrovské riziko, jako nejistotu. Nebo investují v zemích, kde dneska už je problém s vodou, kde budeme za 10-20 let, jo? Třeba v nějakých jižních částech Evropy taky. V Británii ten problém nemají, tam toho deště mají dost, takže z toho obavy nemám. A je to země, kde lidi pořád přibývají, investuje se do té infrastruktury strašně moc. Je tam i rozložena nějaká moc mezi Londýnem a zbytkem Británie, i když ty ceny jako tím, že to jako moc nepodtrhuji, ale to je úplně jednoduché na vysvětlení. Londýn je globální město. Londýn není Anglie jako taková, bych řekl. Londýn je globální město, zbytek je prostě normální Anglie. A je to pořád magnet pro lidi ze zahraničí. Jak pro jejich peníze, tak i pro ně samotné jezdí tam obchodovat, dělat biznis, třeba na dovolenou a tak dále. Hodně se mluví třeba o tom, že dost lidí třeba opustilo Velkou Británii, místních lidí, třeba milionářů, jo, librových, šli bydlet někam jinam. Důvody jsou taky jednoduché. Dneska vlastně potom covidu se ta doba strašně urychlila v té digitalizaci. Ti lidi si prostě uvědomili, že můžou vést biznis, třeba který mají v Británii, třeba někde z druhé strany země koule úplně v pohodě. Tak jak to třeba dělám já už 15 nebo 17 let.
jo, tak se zaberou a jedou někde třeba, kde jim bude teplej, bude jim příjemněji a můžou obchodovat s tou Británií úplně v pohodě na dálku. A ještě tam třeba neplatit žádné osobní daně, jo. Takže to je ten důvod třeba, proč spousta lidí zvedla kotvy a z Británie se třeba odstěhovala. Já tam mám pořád hodně známých kamarádů a jako bydlí se tam pořád stejně, jako se bydlelo třeba před 20 lety, když já jsem tam bydlel, jo. A takže jako domluvím se tam, mluví se tam anglicky, je tam pořád ta libra, je to strašně tradiční země. Ceny prvních pozemků na prodej se dají vytrekovat až 1000 let nazpět, kdy vznikl katastr nemovitosti před 1000 lety, nebo něco, co ho vlastně připomínalo. Tehdy jste nevěděl, že to bude katastr. Takže je to takový, já to vidím jako bezpečný přístav, Libru vidím jako obrovský ledoborec, který jako má tu svoji, ten punc té kvality a jede si tou svojí cestou. Takže takhle jako za mě, jako já vidím Británii. Dobre, tak ti ďakujem. Takže v tejto druhej časti sme si rozobrali vlastne celý proces od v podstate lokalít, ktoré sú vhodné na investíciu a kde pôsobíš, od toho, aký vlastne celý začiatok, ako pomáhaš klientom, ako ich prevedieš tým procesom. Takže ti ďakujem a vidíme sa pri tretej časti, kde sa pozrieme na to, čo sa potom deje po kúpe, ako funguje správa nehnuteľností a možno aj nejaký taký tvoj pohľad na vývoj, povedzme, toho trhu do budúcnosti. Takže sa teším pri tretej časti. Super, díky Erneste a zdravíme diváky, nashledanou. Čaute.